Tu první máme za sebou, ta druhá má název čtveroročních období. Kuptíková Iva a Lenka Malindová ji připravili. No hned po skončení choreografie nás čeká opět známky. Jasný, že obě dvě místa si dneska odnese Piruet Prostějov. Jenom se dozvíme, která z choreografií dostane podle poroty. Lepší známky. Jelikož jsme letos úplně poprvý tady, ale v Prostějově, tak si musíme říct, že tohle je domácí tým, který má, předpokládám, jednu z největších podpor dneska. Zima, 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 všude je.